Toužíte v každé volné chvíli utéct z rušného města blíž k přírodě? Někam, kde vás místo aut bude budit zpěv ptáků? Pak bude chata v lomu U Stříbra možná právě to, co hledáte. Je to skvělé místo k rodinné rekreaci, ale využít lze i k trvalému bydlení. V suterénu najdete garáž, dílnu a sklep. V přízemí s bezbariérovým vstupem na vás čeká obývací prostor s kuchyní, koupelnou a samostatnou toaletou. V patře jsou dvě ložnice a velká lodžie. Pozemek se skládá ze zastavěné plochy a prostorné rovinaté zahrady s pergolou, kůlnou na dřevo a udírnou. O stín a zdravou letní svačinku se postarají ovocné stromy a celkovou atmosféru dokreslí okrasné květiny a keře. Chata je částečně vybavena. Ze sítí je tu elektřina i veřejný vodovod, o ohřev vody se postará boiler umístěný v garáži a odpad je řešen septikem. Nic vám tedy nebrání strávit tu pohodlné chvilky v kterémkoliv ročním období. A zamilujete si i místní okolí. Najdete zde totiž nespočet tras na pěší i cyklistické výlety a zajásají i milovníci rybaření. Jen kilometr od chaty se totiž klikatí řeka Mže. Kolem najdete krásnou přírodu, která vás nikdy nepřestane bavit. A kdyby se vám přece zastesklo po městském ruchu, stačí sednout do auta a za chvilku jste v Plzni, Mariánských Lázních a pohodlně po dálnici i v Praze.